Dobrý den, já vás vítám u lekce fyziky. Dnešní hodina bude věnovaná třecím silám. Třecí síly jsou velmi zajímavá disciplína. Bez třecích sil bychom se v životě neobešli a zároveň někdy ty třecí síly nechceme moc veliké. To, že nám drží rukavice na rukově díky třecím silám, stejně tak šála. A když se podíváme na tyto obrázky, tak tady je otec, který se odráží podložkou sněhu, od ledu, a kdyby třecí síly byly malé, tak by určitě klouzal. Naopak tady, jak vidíme, jsou sáně. Tam chceme, aby třecí síly byly malé, aby ta práce toho otce nebyla veliká, když tady chlapečka táhne po sněhu. Tady máme formuly. Chceme, aby ty gumy v zatáčkách dobře lepily, aby držela ta formule, takže chceme, aby třecí síly byly veliké. A takových příkladů z praxe máme hodně moc, tak se pojďme na to podívat, co to vůbec ty třecí síly jsou. A je taková nějaká teorie, když se podíváme, zazumujeme si kontakt dvou těles, tak uvidíme, že dochází k vzájemnému ovlivňování dvou těles, tak tady je těleso, tady je podložka a tím, že táhneme jedním směrem těleso, tak proti směru rychlosti působí třecí síly. Těmto říkáme smykové tření. To je smykové tření. Menší síly, ke kterým dochází, představuje valivý odpor. Všichni to známe a je to neustále diskutováno, jak se postavily pyramidy, jak mohly ty velké bloky táhnout. Tak samozřejmě využívali tady nějakých kmenů a odvalovali ty velké bloky kamene po nějakých kmenech, protože valivý odpor je značně menší než smykové tření. Tak teď se podíváme na ten zoom, jak to tam funguje mezi těma dvěma tělesama. Tak tady to máme. Podložka i to těleso nejsou dokonale vyhlazené. Mají tam takové malé kaňonky, které do sebe zapadají a při tom pohybu si vzájemně brání. A tak vzniká síla, která působí proti pohybu. Takže smykové tření působí proti směru rychlosti, proti pohybu. Tak. Na čem závisí velikost smykové třecí síly? Tak závisí samozřejmě na podložce, na materiálu. Může tady být například plexisklo, sklo, tak je to hladký povrch, ale může tady být brusný papír, a všichni víme třeba sdílen, že brusný papír může být 80, 200, 400, 1200. A podle drsnosti klade ta podložka pohybu odpor. Dále, na čem závisí smykové tření? Závisí na rychlosti. Rozpohybovat těleso na takové podložce je mnohem těžší, než když se potom už dostane do pohybu. Takže kdybyste tady chtěli rozpohybovat tady tento kvádr, tuto houbu možná, nevím, co to tam na tom obrázku přesně je, tak byste zpočátku viděli tu výchylku zde na silomíru větší. Ano? Na čem ještě závisí smykové třecí síly? Na hmotnosti tělesa. Je jasné, že když toto těleso bude působit větší gravitační silou na tu podložku, neboli má větší hmotnost, že ty kaňonky do sebe více zapadají a kladou větší odpor proti pohybu tělesa. No a na čem nezávisí? To je takové zajímavé. Nezávisí na ploše. To je zajímavé. Když se podíváte na tento obrázek, tak člověk by měl takovou představu, že zde bude ten odpor větší, než zde, kde je ten kontaktní plocha menší. Je? Jenomže toto těleso má stejnou hmotnost jako toto těleso. Tady je větší plocha a my už víme, že tlak P rovná se F lomeno S. Takže když ta tíhová síla působí na větší plochu, je tam menší tlak a ty kaňonky proti sobě zapadnou méně. Tady je sice menší plocha kontaktní, ale je tam větší
tlak, protože je menší plocha. Takže nakonec ty kaňonky proti sobě zajedou do větší hloubky a klade to větší odpor. Takže opravdu měřením a i dokazováním nezávisí na ploše. Tady máme poučku, kterou si zapíšeme. Taktéž tady máme poučku, kterou si zapíšeme. Další, co jsme si řekli. No, valivý odpor. Valivý odpor s objevem kola, kruhu. Člověk zjistil, že přepravovat materiály je výhodnější pomocí klády kola, že ten odpor podložky je mnohem menší. Tady také samozřejmě, když zazoomujeme, zjistíme, že při kontaktu tělesa a podložky dochází k vzájemné deformaci, ať už podložky nebo toho tělesa, takže při pohybu jedním směrem ten valivý odpor klade sílu obráceným směrem. To je nějaký vzorec, který si zapíšeme. Součinitel smykového tření je tady to S, najdeme v tabulkách. Je to dáno samozřejmě materiálem, takže se udělalo tisíce zkoušek, zapsalo se ta zkušenost do nějakých tabulek, jak ten součinitel smykového tření je různý od různých materiálů. Jinak bude součinitel smykového tření pro led, pro sklo, pro nalakovanou desku, pro plast anebo pro prkno, že? Takže dovedeme si představit, že různé materiály mají různé povrchy a mají i různý součinitel smykového tření. U valivého odporu už ten vzorec je trošku obtížnější, není potřeba se ho na základní škole nějak učit. Hraje tam samozřejmě nějakou roli opět materiálová konstanta, která je zde. Potom rameno, tady je rameno R, ale není potřeba, jenom aby jsme tušili, že to funguje u valivého odporu, takovýto vzorec. No a na závěr máme takový nějaký úkol si zodpovědět z toho obrázku, kde bude docházet k největšímu tření nebo odporu. Tak tady máme tu situaci s tou přepravou těch kvádrů na stavbu pyramid, takže se to podkládalo těma kládama. A valivý odpor je samozřejmě menší než tento smykový odpor, smykové tření. No a zde, protože ten tlak je ještě větší, tak smykové tření je zde největší. Tak to by bylo ke tření. Děkuji za pozornost a někdy naslanou.